Poctě české myslivosti, přírody a zaživé i zemřelé myslivce a lesníky se slouží svatohubertská mše. Ta se ve Velkých Pavlovicích každoročně odehrává v kostele na nebevzetí Panny Marie poslední říjnovou sobotu. Rok bývá de facto poslední roky už stejná, bývá zpívaná i troubená a pravidelně uděláme poslední sobotu v říjnu, prakticky než nám začne naše hlavní lovecká sezóna. Svatý Hubert je v současnosti patronem myslivců a lesníků, a to z toho důvodu, že on na Velký pátek, kdy jako křesťan měl být v kostele a prožívat ten den v takovém sepětí s Kristem, který ten den trpí a umírá, tak se vypravil na hon a v lese spatřil jelena s křížem v paroží. A to znamení pro něj bylo takovou pohnutkou k obrácení, kdy změnil svůj život a přehodnotil vlastně ten přístup ke světu, že je to jenom pro mě, tak vlastně naopak, aby podporoval to, co vidí kolem sebe, aby si uvědomil, že jakoby nad ním je Bůh a že je správcem jakoby to, co Bůh svěřuje člověku. Nezapomenutelný zážitek nabídl také hudební doprovod, o který se postarali trubači okresního mysliveckého svazu Přerov a mužský sbor Vox Viny z Dolních Bojanovic. Na prvním místě myslivci, jako by to měli dělat všichni lidé, zažívají to, že celá ta příroda je opravdu darem, který máme od Stvořitele, a to je vlastně staví do takové první linie těch, kdo děkují Bohu za to, co nás obklopuje. Svatohubertská mše ve zdejším kraji nemá silnou tradici, a tak jsou myslivci z Velkých Pavlovic, co by její pořadatelé, spíše výjimkou. Moc v okolí těch svatohubertských mší není. My upořádáme od roku 2008. Jsme poprvní. V loni kvůli zákazu covid byl. Mša nebyla, takže po dvou rokách znovu jsme letos mohli pořádat mšu. Po mši uctili všichni zúčastnění na místním hřbitově památku zesnulých přátel a myslivců.